Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. V dnešním videu se poprvé společně projedeme na TechLifeu X9, což je bestie, která má maximální výkon 6000 W a maximální deklarovanou rychlost 100 km za hodinu. A je to tak velký, že se na tom dá pohodlně sedět. Prostě lavička za 80 000. Tak jdem na věc. TechLife X9 je vlastně zlatým bodem nabídky značky TechLife. Je to nejvyšší model, nejvyšší možný model. A co nás na něm zaujme třeba i ve srovnání s konkurencí, je to, že má baterii a celkově samozřejmě provozní systém s napětím 72 V. Jenom pro zajímavost, třeba mild hybridní Audiny za, nevím, 5 milionů mají palubní systém 48 V, takže jako TechLife X6. Tohle je X9 a má 72 V. Takhle vysoký napětí nemá úplně moc strojů a X6 byla mezi prvníma, co to měli. Vlastně pokud se nebyl, tak předběhla i třeba značku, jako je Minimotor s Dualtronama a podobně. Volt Warrior, třeba mu 11, má pouze 60 V, proto jeho maximálka je 80 a ne až 100 km za hodinu. Já jsem se díval na nějaké měření a viděl jsem, že spoustu lidí s tímto strojem dosáhlo rychlosti 90 km za hodinu dle GPS. Dle displeje je to nejvíc 99, protože více nám tam zkrátka jednoduše neukáže. No a v tomto videu se prostě pokusím tu bestii skrotit. Nezapomeňte, že ať jezdíte na jakýkoliv koloběžce, určitě noste helmu. Doporučuji pro koloběžky, které jsou vysokorychlostní, nosit i nějaké buď to brýle nebo mít helmu se štítem, protože ve vysoké rychlosti vám to potom fouká do očí a člověk z toho může slzet. Dělo se mi to, než jsem si koupil tuhle helmu. No a jdem na to. Já se přiznám, že v dnešním videu asi nebudeme zkoušet, jestli z toho vymáčnu 99 na displeji. Uvidím. Ale spíše si představíme celkově ten stroj, jak ho vnímám právě s těma prvníma dojmama. Já jsem tady už ujel nějakých, já nevím, co to je, 50 metrů. Je to strašný. Já jsem tady jel asi 20, protože jsem tu helmu si nechtěl brát, aby jsme taky jednou viděli bez helmy, alespoň pro letošní rok. Ale co chci ještě zmínit, tady ten stroj je testovací kus od TechLife Czech. .cz. To znamená, není nový, není ani nějaký zánovní, není to testovací kus, co prolezá se mezi youtuberama, řekněme, ale je to testovací kus, který oni mají na prodejně, se kterým oni jezdí, který prezentují zákazníkům. To znamená, má na sobě pár šrámů, protože je vidět, že už si něco zažil a má na to nějakých asi 500 km. Musím taky říct, že má horší zadní brzdu, která brzdí, řekněme, o něco později. Předpokládám, že ty, co na ním jezdí, tak mu dávají fakticky zabrat, takže ty destičky už malinko zhoblovaly. No, koloběžka je nastavená na maximální možný výkony, hodnoty a všechno, takže já sedu vzít helmu a pofrčíme. Co musím již od pohledu ocenit je to, že ta koloběžka je opravdu velice solidně vyrobená. A nebo ne, že je solidně vyrobená, ale to, že ta koloběžka je opravdu už od pohledu dimenzovaná na ty obrovské výkony, co má. Už jenom vlastně to přední klokaní pružení je obrovský. Dvě tyče řízení, to znamená dvojitý mechanismus. Tak, já přiznám se, že celý ráno přemýšlím. Kam se spolu projedeme a myslím si, že dáme takový jako mix cest. Zároveň, co bych chtěl říct, já jsem se dočetl, že prýmá X9 takový spíše tvrdší podvozek, ale tahle je teda úplně krásně měkounká a podajná. Mám tam danou rychlost 1 a tahle koloběžka funguje trošičku jinak, co se týče vlastně Eco Sport, kdy na Eco je omezený maximální rychlost, nebo není? Dobře. Myslel jsem si, že by měla být omezená maximální rychlost na 25 km za hodinu na Eco. Jedu na jedničku a jede mi to normálně, já nevím, 30. V pohodě. Wow. Na téhle koloběžce já jsem tušil, že rozdíl mezi tímhle a Volt Warriorem nebude úplně jako brutální. Pravda je taková, že to tak fakticky je. Ten výkon není, nebo ten rozdíl není úplně jako nějaký monstrózní, jo, i přes ty mnohem lepší parametry. Jde totiž o to, že
Volvarior má offroadové pneumatiky a má kontrolery od Minimotors, který u něj dělají to, že je poměrně hlučná ta koloběžka. Jak vlastně projevem zvukem motoru či kontrolerů, tak i tím, že má ty offroadové pneumatiky, takže zkrátka jednoduše hučí. Tady ta koloběžka je naopak velice tichá, ona tak jako bzučí, nevím, k čemu bych to přirovnal, prostě fakticky jako jemný bzučení. Ale není to nic vyloženě jako nepříjemného a podobně. Umí hrabat? A víte, že umí hrabat. Velmi dobré. Má takovej zajímavý náběh výkonu, že se dlouho nic neděje a pak najednou to prostě zabere. Tak, hop. Tak, tady naše hlinecké serpentíny. Ta práce s plynem je fakticky trošičku jiná, než jsem zvyklý z Volvariora. Kde, a přiznám se, že furt nevím, co z toho je eko a co je turbo. Zatím mi to přijde velmi podobné. Já jsem jako fakt opatrnej. Co mě ale hodně baví je to, že ta koloběžka, tím jak na ní stojím, jak ji vlastně ovládám, jsou to fakt jako čistě první dojmy. Nemám z ní pocit, že by to mělo 50 kg a 6000 W. Ona je velice dobře ovladatelná a třeba ta řízení jde velice dobře, velice příjemně. Ta koloběžka nedělá žádné nepříjemné, nevím, vibrace, pohyby. A prostě kromě toho trošičku prudšího plynu, na který se malinko zvykám, tak se mi ovládá zatraceně dobře. A mně se to úplně nechce říkat, ale fakt mi jako připomíná Tesla FX 7, prostě taková úplně jako pohodová koloběžka. Tak. Zadní brzda v mém případě tady toho kusu, který asi dostává vážně na zadek, je ale fakticky docela bídná. Jo, jako, dobře, ono to zaflekuje, ale já mám pocit, že ty brzdy asi potřebuje spíš jako odzdušnit. Nevím, což se musí dělat samozřejmě občas u hydraulických brzd. Já jsem to na Volvarioru ještě nedělal, mám to na to nějakých 300 km. Wow. Víte, jak na mě ta koloběžka působí? Já vím, že tady to přirovnání vám říkám docela dost často, ale hrozně mi připomíná auto s turbomotorem. S nějakým menším, kde musíte chvilku počkat, než se nafoukne to turbo. A to tady přesně, člověk přidá plyny, tam malinkatá prodleva. Pak se vlastně, jak kdyby se nabily kondenzátory proudem a vystřelí to dopředu. No. Já ještě zkusím tady za jízdy si přepnout. Je to fakt úplně stejný, lidičky. Nemůžu si pomoct. Bliká na mě autobus, asi si mám rozsvítit. km/h ta koloběžka je nádherně klidná, nic nevibruje, nic se neděje, žádný wobbling v řídítkách, nic. Úplná paráda. Jinak mám nastavenou elektrickou brzdu na jedničku a musím říct, že velice dobře funguje, velice dobře a příjemně mi pomáhá. Tohle je asi koloběžka s největšíma silničníma kolama. Zdůrazňuji to silničníma, teď se mohli vidět, jak mi to trochu škublo krkem. Takže mě určitě zajímá, jak se bude chovat na náměstí, na nepříjemné dlažbě. Vezmeme to samozřejmě i k poště. A ten podvozek je vážně dobrý, jo. A ta koloběžka, ona je vážně hodně dlouhá. Ona je asi o nějakých 15 cm delší, než je můj Volvarior. Což samozřejmě dává to, že její skladování, její přenosnost je naprosto tragická. A kdyby vás zajímalo, jak se mi naspal do výtahu, kdy Volvarior se tam vyjde v podstatě na milimetr a občas přesahuje, nevím, podle mě je to podle tlaku vzduchu, tak se mi musel složit řídítka a držel se mi tam vlastně postavenou na výšku. Tak. Tady je ta ošklivá dlažba. Ty kráso. To je super. To je jako fakticky super. To je asi jako když jede člověk na šaumce po hladkém asfaltu. Ne, to asi není úplně fadový srovnání.
ale je to vážně velmi dobrý. Víte, ona ta, nechci říkat obrovská, pořád je to pouze 11 palců, ale mezi koloběžkama se řadí mezi ty větší. Ona ta velká kola mají jednu naprosto jasnou výhodu. Ona totiž nespadnou vlastně do toho výmolu, jakoby, ale přejedou ho. A proto jsou vždycky větší kola pohodlnější. A platí to u všeho. Proto je třeba i nepříjemnější jet ve Fabii, co má 16, u nás na náměstí, než tam je Superbem, co má 19. Plus samozřejmě Superb má, že nějaký ten hypermagnetický podvozek, nebo co to je. Tak, tady si vezmu takovou zase pohodičku, to je úplně bezpředmětný, že jo, kudy jedu. Já se musím vrátit k tomu, jak je tahle koloběžka úžasně taková jistá. Fakt jako, já jsem si myslel, že na mě bude působit nějakým jako přehnaným, přeagresivním dojmem, a ono vůbec. Dá se snít úplně v pohodě takhle 20 za hodinu tady po nábřeží, jedu na oba motory, jsem úplně v klidu. Podívejte se, jak mám tu páčku plynu vlastně hodně zmáčknutou a ona jede 20. To je strašně zajímavý. Opakuji, všechny hodnoty jsou nastaveny na max. Takže to je úplná paráda. Je úplně jasný, že vás mnohem víc zajímá, jaký má ta koloběžka výkon, ale ono ve finále, jako je jasný, že to je prostě bestie. Ty čísla tam prostě jednoduše jsou. Tady je ten můj testovací kopeček s nějakýma 20 stupněma. Tady je trošku znát, jak je ta pneumatika široká. Až si aspoň můžeme vyzkoušet takovýto rozjetí jako s odstrčením. Wow, wow, wow. A tohle bacha. A zase. Mášnul jsem plyn a byla tam drobná prodleva. Tady Vol Warrior opravdu startuje jako fakt z místa. Nebo fakt prostě hned. I když mám zapnutý to eko, který vlastně používám skoro furt na Wolfovi, protože jsou ty reakce plynu potom o dost jemnější. A ještě zkusím ještě jednou si porovnat. Teď mám to tlačítko vymáčknuté ven. Tak. Chci ho zamáčknout dovnitř. Dobře. Musím uznat, že dovnitř to bylo takové jemnější, takže si ho nechám venku, ať mám prostě všechny výkon. A jinak, ta koloběžka je fantasticky dlouhá, takže tady je spoustu místa. Já jsem se úplně zamiloval do tady těch dlouhých koloběžek, protože můžu tam stát s nohama vedle sebe. Vy si říkáte, to není ten správný postoj na koloběžce. Ano, ten správný postoj je mít jednu nohu dozadu a opírat se. Jenže, to budu vlastně říkat i ve videu s Vol Warriorem, až se dostanu k recenzi. Výhodou tady těch obrovských koloběžek, jako je právě X9 a Vol Warrior, je to, že ty koloběžky jsou opravdu technicky za to velmi dobře dimenzované a jsou prostě dimenzované na ten výkon. A ta teď řízení zvládne, že za ní tahám. Tím pádem já nemusím vynakládat tolik síly do té nohy a ta koloběžka to zvládne. Nestane se, že by ta řídítka se nějakým způsobem zlomila a podobně. Samozřejmě je to lepší, nikdy se o řídítka neopíráme, slouží k řízení, nikoli jako opěrka. Jo, a samozřejmě, když si plný výkon, tak jdu do toho podřepu, zatlačím tou pravou nohou dozadu a jedem. km/h jak nic. Úplná pohoda. Na jeden zadní motor je to opět takový spíš jako vtipný. No, takže, a tady právě mám tolik místa, že můžu úplně v klidu, je takhle, já tomu říkám na lyžaře. Já totiž jsem lyžař, já nejsem snowboardista, nemám jezdit takhle a ovládat to nohama. Ale jezdím právě buď to s nohou dozadu, anebo opačně. Tak. Přátelé, viděl jsem několik komentářů na internetu, které říkali, že TechLife X9 trpí na takzvaný wobbling. Prostě kmitání řídítek při vysoké rychlosti. S tímto kmitáním řídítek jste se mohli setkat při takových těch crash záběrech z motocyklových závodů. Díky. A to je o tom, že se vám prostě v rychlosti roztřesou řídítka a velice špatně se to potom srovnává. Někdo psal, že se to na X9 děje třeba od nějakých, já nevím, 70 za hodinu nebo od 50. 50, 60, 70, 80. Ne, tady se to neděje.
Já samozřejmě věřím tomu, že pokud někdo takhle za ty řídítka tahá, jako... jak se řekne slušně debil? Jako hlupák? Tak samozřejmě možná vyvine nějaký špatnou jako sílu na to, ale tady se to prostě jednoduše neděje. Takže možná, nevím, při 90 u Šánka Tajný se to bude. Na druhou stranu, když lidi byli schopni otestovat maximálku na 90 za hodinu, tak by se s tím asi potkali, co myslíte, ne? Takže k tomu asi tolik. Tak, parádička. Tady je takový ten kopec, který má asi, nevím, 15-17 stupňů. Tady můžu, jako nejlepší na tom je, že nemusím čo ani přidávat plyn. Jo, prostě pomalinku to vyjedu. Teda mi tady jde auto, takže prostě mám smůlu. Teda se mi asi úplně nechce riskovat to, že bych na to naskakoval a pokusil se to vyjet. Tyjo, hele, spoustu lidí se mě ptalo, proč jsi si nekoupil X9 místo Volvariora. Ten byl úplně jednoduchý. Za prvé samozřejmě finance, to je ještě o nějakých skoro 10 000 dražší. A za druhé samozřejmě ty rozměry, protože tohle prostě do výtahu nenacpu. A bohužel ve sklepě nemáme zásuvku, takže to nemůžu ve sklepě nabíjet. Ale musím říct, že ty silniční pneumatiky jsou sakra dobrý. A začínám vážně uvažovat o tom, že si je na Volvariora taky pořídím. Tak. Zatím musím říct, že dojmy si X9 jsou v skutku velmi pozitivní. Já tím jako nemám nic, co mě na té golvičce vyloženě jakoby iritovalo, jo? Česky řečeno sralo. Ta golvička je poměrně tichá, má pouze takovej jemný bzučivý zvuk, ale nepíská. Zajímavé je, že pískají fakt jenom Xiaomi, žádné jiné golvičky, snad co jsem potkal, tak nepískají. Ten podvozek je fantastický a opět je znát, že ta golvička je prostě těžká, takže spoustu toho těžiště je dole, což je parádička. A ten výkon! Ten výkon je vážně parádní. Na druhou stranu se musím jako fakticky nepokrytě přiznat, že mi tam chybí trošku té agresivity, kterou má Volvarior. A opakuji, kolobežka je nastavená na maximální hodnoty, je pravděpodobně na turbo, je na dual, no na eco by asi nejalo 80, že jo. Mimochodem i u těch 80 má ta kolobežka furt chuť zrychlovat, jen já to nemám odvahu. Boom. Takže jako to je masakr. Musím říct, že jsou velice pohodlná i řídítka, jak jsou vlastně takhle natočená směrem ke mně. Je to velice příjemné. Je tady stejná, jak to říct, blbost, jako na Volvarioru. A to je tohle. Že mi to zavazí u plynu, takže přední páčka musí být opravdu dolů. Já jsem viděl, že se dá koupit na Dualtron shopu oficiálním vlastně takovej kovový nástavec, uchyt právě tohoto, že to je potom jakoby vejš, takže ta brzda může jít výš. Ale stojí to nějakých asi 25-30 dolarů, takže pořád si říkám, hej, jako kámo, fakticky za kus kovu takový prachy. Věřím tomu, že kdyby to někdo namaloval v nějakém 3D programu, tak mi to někdo vytiskne za mnohem menší sumu. Tahle koloběžka, už takhle, když to vidíte, má přední dvě světla. Ta svítí velmi dobře z toho, co jsem zkoumal doma. Nejsou tak silná jako na Volvarioru a nemají funkce, jako je blikání a podobně. Ale oceňuji to, že to jsou opravdu dvě světla a nikoli nějaká blbost umístěná na deku. Mimochodem, zepředu na deku nic není. Na deku jsou světýlka pouze vzadu. Zkusím brzdu a začnou blikat. Blikání asi nepovažuji za tu lepší variantu. Na druhou stranu, oni jsou takhle dole, tak si nejsem úplně jistý, jak moc si toho třeba řidiči v autách všimnou. Pružení je potom hydraulický tlumič s pružinou okolo, kde se dá nastavit vlastně tím prstencem, což je stejné jako na třeba X7 nebo třeba na Vsetech. No jasně, tohle vyrábí se na fabrika jako Vset, že jo. No a samozřejmě tady ty obrovitánský gumy. Blatník je chytře udělaný, že vám to zase opět zasere celou tu pružinu. Nevím proč, já furt nevím, proč je takový problém ten blatník ohnout i dolů. Nevím, fakticky nevím. Vepředu je to úplně stejný případ, kdy veškerý bordel lítá na tu pružinu. Na druhou stranu, myslím si, že takhle, jako vlastně tak, jak si ji koupíte, mi to nepřijde úplně jako nějaký offroad stroj. Myslím jako fakt doslova offroad. Offroad považuji to, že vlítnete na rozbahněnou pláň a celý to tam zoráte, že vlítnete do lesa a lítají za váma kusy prostě hlíny, bahna. Za offroad nepovažuji to, když, nevím, nepojedu tady po chodničku a vezmu to tudy, to není offroad, že jo, tam můžu jet na Xiaomce, bez odpružení, bez monorimu a bez dalších vylepšení, které jsou potřeba, aby to bylo použitelný stroj, že jo. Ne, byl fórek.
Já si hrozně rád dělám ze šámek srandu, protože mi to připomíná takový to, koupím si Golfa 1 9 TDI, potom budu tunit, aby to bylo rychlý, aby se dalo použít a tak dále. Dobrý, tahle koloběžka má teda hydraulický brzdy, jak už jsem říkal, ta zadní, nevím, jestli má si ty destičky nebo čím to je, nebo jestli potřebuje odzdušnit, tak už se jí tolik moc nechce brzdit. Přední brzdí dobře, ale jako v nouzi se to dá. Co mi přijde strašně zajímavé, jak ta koloběžka je. Vepředu elegantní, vzadu elegantní, dek je elegantní a ten spodek je takový prostě drsně hranatý. Designově musím, že to je fakticky moc hezký kus techniky. A je to prostě obrovitánský a dlouhatánský autobus. Tahle koloběžka je vážně monstrózní. Váha je nějakých 55 kg. Snesl jsem to ze schodů dolů. Nahoru bych to nést nechtěl. A vzhledem k tomu, že je lockdown, tak vůbec nevím, jak to nacpu do krabice, aby se to mohlo vyzvednout transportní společnost. No, tahle koloběžka jinak se skládá stejně jako X7, takže tady má zase tady ty blbince, které jsou za mě osobně extrémně otravné, extrémně zdlouhavé. A zase, co je zajímavé, tak tady ty kolečka se jim jako vzájemně dotýkají. Takže oni se držou o sebe a prostě to není tak úplně jednoduché, jak by mohlo být. No, přátelé, samozřejmě opět tady máme žluto-červený tlačítka, Eco Turbo Single Dual, opět spínací skříňka s klíčkem. Hele, jako vlastně ono na jednu stranu, proč úplně ne? Jo, ale naprosto upřímně se to moc nelíbí tady to. Prostě se mi líbí to, co má Volt Varior, to modernější řešení a klíček bych zrušil úplně. Zadní opěrka pro nohu je fantasticky vymyšlená, fantasticky tam je prostě udělaná. A mně se prostě jednoduše na těch velkých koloběžkách jezdí vážně dobře. Věřte mi tomu, že spoustu lidí se třeba bojí velké koloběžky, že to nezvládnou ukočírovat. Tu hmotnost, tu masu toho kovu. Ale fakt je takový, že ve chvíli, kdy se na to stoupnete a ujedete pár kilometrů, tak si řeknete, já už nemůžu jezdit na malých strojích. Jak jsem si teď koupil ten Dualtron Mini, já na tom neumím jezdit. Já si zase zvykám, jaký to jezdit na malý koloběžce. Fakt jako to místo, to pohodlí, něco naprosto úžasného. Já zkusím takhle možná pohnout malinko s kamerou, jestli by to bylo vidět. Jo, ale nastoupím. Jo, a tolik místa, prostě na ty nohy. Jako, já nepodporuju to, aby jezdili lidi na koloběžkách ve dvou. To je podle mě nebezpečný a je to blbost. Nevidím proto prostě důvod. Jo? Přijde řečeno, spoustu lidí vozí děti třeba na koloběžce do školy, že má tady takhle přidělaný druhý řídítka a to dítě stojí před tím člověkem. Až budu mít děti, tohle to nikdy nebudu dělat. I kdybych ho měl vozit na tady ty dlouhatánský X9, kdybychom se vešli hele ve třech, jo? Já bych si stopnul takhle na ten stupánek vzadu a předně by si plně vešli ještě dva lidi. Ale proč bych to měl pro boha dělat? Je to nebezpečný. A nedovedu si představit, že někdo pruce zabrzí a to dítě se rozmázne lebku tady o ten gigantický kus hliníku, nebo nerezu, nebo kovu, nebo nevím, jestli to je z adamantia, nebo z něčeho takového. Nechtěl bych to ani vidět. Já jedu offroad, hrozný offroad. Ne, to není offroad. Abych se dostal k tomu offroadu. Problém téhle koloběžky je totiž v tom, že má silniční pneumatiky. A silniční pneumatiky v opravdovém terénu prostě jednoduše nefungují. Protože se vám budou co? Budou vám klouzat, budou vám hrabat a nebude to fungovat. Proč si myslíte, že crossky nebo endura nebo tady ty motorky, co vždycky hrozně řvou a hrozně se z nich kouří a všechny vás hrozně štvou ve městě? Proč mají asi drapáky? Aby to sakra fungovalo v tom offroadu. Věřím tomu, že X9 bude fantastický stroj do terénu. Ale chtělo by to jiný gumy. A jinak asi zbytek jako v cajku, že? Blatníky jsou docela vysoko. Jejich funkčnost, mám o tom určité pochyby, myslím si, že kdybych vyjel do louže, tak mě to opět celýho postříká. A fakt se mi líbí, tak je to koloběžka taková tichá. Jen tak se jako bzučí, tak jako pohodička. Ale přiznám se, že si furt jako zvykám na ten pozdější náběh výkonu. Já vám to zkusím ukázat. Dám plyn a teď. Ten náběh toho výkonu je opravdu velmi, já nechci říkat pozvolný nebo pomalej, ale jo, jako fakt člověk, doveze si domů 6000 W a říká si ty, vole, mám 6 kW, to je skoro jako 125 motorka. To se nedá vůbec srovnávat, protože motorka má ten výkon v otáčkách a musí se tam dojet, že jo. Tohle je prostě nahned. Ale ono to prostě urve mi to ruce, ne, tohle vám neurve ruce. Ono to dávkování toho výkonu je tady opravdu velmi dobré a v skutku velmi jemné.
ale já jsem z toho úplně nadšený. Mě to, já nevím, furt k čemu bych to asi přidonal ty dojmy z toho stroje, ale tím, jak je velký, jak má to pružení, jo, nevím, jestli to je vidět, jak na tom hopsám, jak má to pružení poměrně měkké, tak ten stroj působí úplně strašlivě solidním dojmem a mám z toho prostě pocit, že to je přilepené na silnici. Jeden majitel, myslím, že se jmenuje Tomáš z Brna, tak si TechLife X6 polepoval jakože na Ferrari. Tím, jestli to je Tomáš nebo Michal. To bude asi příjmení, to bude Tomáš. Tak si polepoval polepama jakože Ferrari. A to fakt sedí, ono to prostě je přilepený k silnici. A nemáte pocit, že by vás to mělo nějakým způsobem zradit. Ale ten tah je naprosto fantastický. A musím říct, že na jednu stranu se mi to líbí. Protože vlastně mi to připomíná trošičku Cabu Mantise 10, kdy ten náběh je takový pozvolnej. Díky. A vlastně to je, jakoby, já když jsem měl dřív naftu, auto, tak jsem si říkal, hej, to je bomba, prostě ve 2000 to zatáhne jako blázen a pak řadím, že jo. Ale teďko, jak mám turbobenzín, tak se mi hrozně líbí, jak ten výkon se zvyšuje a tohle je vlastně stejný. Má to takový lineární průběh, jakože. Jo, a táhne víc a víc a víc. A okamžitě tam 50 km za hodinu. Možná se mi to povede, měli bychom o víkendu jet, nebo já bych měl opět do Budějovic, kde opět pojedeme s partičkou lidí. A je tam jeden klučina, co má X9, takže jsme plánovali, že bychom možná udělali nějaký malý porovnání výkonově. Právě X9, Volvarior a Vset 10. On má teda o pár kilo navíc, ale než já, naopak majitel Vsetu 10 má zase asi o 10 kilo méně, takže to bude taky jako fakticky hodně zajímavý. Ale ten výkon je prostě jako skvělej. Ten výkon je samozřejmě, je tam furt, ale je to vážně o dost jemnější než právě na Cabu Volvarioru. Je třeba zajímavý, že teď jsem koukal na vlastně jedno z posledních videí, z koloběžek od Wrong Way, špatná cesta, nebo špatný směr, to je jedno. A on tam testoval právě Wolf Kinga, což je Volvarior, ale má taky 72 V. A on říkal, hele, na ten turborežim, ono se to skoro nedá používat, protože člověk se dotkne plynu a ta koloběžka vystartuje. A to se tady právě neděje. Tady je to, jo, jedu prostě, držím to jednou ruku, jedu 17 za hodinu na maximální nastavení. Jedu na trojku, jedu na turbo, jedu na dual, jo, ale prostě úplně v pohodě. Já se s vám bavím. Dovedu si představit, že vedle mě pojede cyklista, já nebudu vůbec nic řešit. Třeba na Volvarioru, když jedu fakticky pomalu, tak v něm tak mu tak jako divně, takový divný zvuk z předního kola. Tady jako v pohodě. Ale samozřejmě nejel jsem s ním tak moc pomalu jako s Wolfem. U to pružení je fakticky vtipný, jo. Fakticky dobrý. Přátelé, musím říct, že ty první dojmy jsou jako vážně hodně dobrý. Ten deck, jak už jsem říkal, je krásně široký, má šmirgle na bocích, takže krásně mám jistotu, mám krásně uchycený nohy. No a ten výkon, wow! Já jsem přemýšlel, ten výkon mi ze všeho, už jsem na to asi přišel, co mi připomíná. Vy znáte takový to katapult? Jo, na gumě, takový to, jak se dělá na různých festiácích, u moře, kde se napne guma. A oni vás uvolní a vy se začínáte hejbat, ale chviličku trvá, než ta guma prostě zabere a pak vás to vystřelí. A to je přesně ono. Jo, tady je malinkatá prodleva a pak vás to prostě katapultuje dopředu. Jedině samozřejmě otázkou. Wow! Jestli je to dobře nebo špatně. Protože někdo by mohl říct, ale já potřebuju, nebo samozřejmě jsou situace, kdy ten výkon prostě potřebujete pořád. Jo, to je jakože třeba v autě, když předjíždíte, potřebujete ten výkon okamžitě. Ne pořád, okamžitě, jo, bez prodlení. A samozřejmě někomu by mohlo chybět takový to fakt jako, jak to říct, press and go, jo, prostě zmášnu a letím jak raketa. Ale tady prostě jednoduše bohužel není. Tak. Ještě jedna věc, ta koloběžka, takhle když zatáčím, tak to je znát, že ta guma jde vlastně na svoji hranu. Jo, že ta guma je spíše na placato, než aby byla jakoby zakulacená, jako to mají právě koloběžky, co mají menší kola. Takže není úplně asi jako, necítím takovou jistotu, když se takhle nakláním v té nízké rychlosti. Ale opět musím říct, že mě naprosto fascinuje, jak to má pevná ta řídítka. Jo, to je jako Volvarior. A i ten pohyb, co dělám, není, že by tam byla vůle, ale vlastně hejbu s pružením. A to je prostě jednoduše pecka.
Možná bych mohl zkusit trefit nějakou louži, tak jako chtěně, abych vyzkoušel ty blatníky. Akorát tamhle jsou lidi, tamhle jsou děti. Tak jo. Proč ty maminky nutí děti nosit roušku, ty, když ji nosit nemusí? A opět všechno velice jemné, snadno ovladatelné, ale s hromadou výkonu. Bombác. Tak přátelé, myslím si, že je na čase naše první jízdní dojmy ukončit. Nadšení z TechLifeu X9 v tom případě vážně trvá, protože ten stroj je super. Co teda není super, to je to, že se rychle vypíná. Úplně nesnáším ty koloběžky, co se vypínají. A ještě navíc přepne rychlost z trojky na jedničku. Co taky musím říct, že koloběžky s elektronikou od Mini Motors stále startují dříve, z menší rychlosti. Jo, tam fakticky stačí s ní jenom cuknout, dokonce to funguje i na pohyb dozadu. Tady ale bohužel je nutný vyvinout alespoň nějaký ten, nevím, 1 km za hodinu. Vy si říkáte, 1 km za hodinu je extrémně málo. Ano, zajisté, přátelé, máte naprostou pravdu, ale pořád je to trošičku taková otrava. Hlavně víte co, on je to o tom zvyku. Já když jsem si zvyknul na ten start téměř z nuly, ale nechci mít z nuly, tak se pak těžko zvyká na to, že je potřeba s tou koloběžkou trošičku cuknout. Abych doplnil do tabulky, tak si tady vyjedu ten můj testovací kopec, který se snažím zaznamenávat měření na koloběžkách. Myslím si, že X9 tady dosáhne stejné rychlosti, jako byl Warrior, což je 50 km a více. Co si nejsem úplně jistý, jestli se mi... Jo, další zvyk. Jsem zvyklý, že se mi nevypínají světla na Volvo Warrioru. Tady se ale vypínají, což je trošičku nepříjemné. Tak, prosvištěm přes kruháč. Ukážem a jedem. Dobře. Máme tady další koloběžku, co dá 50 km za hodinu a více. Já se teda přiznám, že s tou kamerou tady na čumáku to není úplně jako ňuňuňo. Tady je 50. Ale ještě vám chci ukázat, jak je ta koloběžka opravdu velice dobře ovladatelná i v malé rychlosti, i v zúženém prostoru. Úplně bez problémů. Úplná parádička. Jak by se dalo říct, úplně na cajk. Jsem asi něco zabil. Přátelé, kdyby vás to zajímalo, tak tady máme otáčivé hlediště v Týně nad Vltavou. Tohle z toho krásného místa já se s váma asi rozloučím. Tak. Tohle je přesně takovýto mokrý bahínko, který bohužel nefunguje. Nebo respektive na ní nefungují tady ty silniční gumy, protože začnou klouzat a mají opravdu nicotný vzorek na to, aby fungovaly právě na tady tom povrchu. Zákaz vstupu na točnu. Vstupovat tam nebudeme. Přátelé, já se vám chci rozloučit, chci vám strašně moc poděkovat. Úžasně tady člověk slyší tu akustiku, jak se to odráží od toho. Já vám strašně moc poděkovat za sledování tady toho videa. Přiznám se, že jste asi čekali, že na té koloběžce budu provádět šílenější kousky. Ale stejně jako ke všemu výkonnému mám k tomu opravdu velký respekt. Takže stejně jako s Wolfem, sice moje první jízda byla ve sněhu, bylo to trošičku diskantní, taky s tímhle se chci malinko trošičku zžít. Díky skvělé spolupráci s techlife.cz, to se hrozně blbě vyslovuje. Díky skvělé spolupráci s nimi, tak mám možnost mít X9 doma delší dobu, díky čemuž chci určitě na ní zkusit i nějaký výlet. Neříkám, že budu testovat, že nastavím tempomat na 25 za hodinu a zkusím ujet 100 km, to jim přeje asi jako blbost, takový, to je jasný, že ta koloběžka to zvládne. Četl jsem je o nějakém testu. Je ta koloběžka při
konstantní rychlosti 20 za hodinu, ujela přes 100 kilometrů, to je masakr. Takže jako ten deklarovaný dojezd je samozřejmě možné na ní zvládnout, jenže je nutné myslet na to, že to je samozřejmě deklarováno při určité rychlosti s určitou váhou jezdce, což já samozřejmě nesplňuji, protože nevím, kam mám odložit těch 20 kg, nebo jak mám odložit těch 20 kg, abych splňoval nějakou tu normovanou hmotnost. Takže jo, tohle byl TechLife X9. Tahle koloběžka stojí přes 80 tisíc. Někdo mi asi určitě zase napíše pod video, ty vole, za to bych měl parádní e-bike. Upřímně řečeno, tak si kup e-bike, mě to je úplně volný. Já nevidím důvod, proč když chci jezdit na koloběžce, baví mě způsob provozu toho stroje, jak to jede, co to umí dělat, proč bych měl uvažovat o kole. A to, že to kolo má nějaký motor v sobě, to na tom vůbec nic nezmění. Takže jo, to byly první jízdní dojmy z TechLifeu X9. Je to tank. Je to vážně tank. No, tak se mějte strašně moc krásně, odebírejte můj kanál pro další videa právě jak s X9, tak i s dalšíma koloběžkama. A již brzy nás čeká unboxing a první dojmy z další, řekněme, maso koloběžky. Tak se mějte. Čau.